den! Tenhle ten díl se jmenuje Ninja Faktor po česku. Ano, je to ten další, co točilo pár kluků, který točili Parkour Hard, Party Hard Parkour, Party Hard Parkour 2 a taky Jumping Horror Story. Můžete si na nás podívat i lajknout. Děkujeme. A první účastník je Šimoniko! Hej! Běží a skáče přes bezednou jámu. Běžíme dál a běží na hrazdu. Dělá parakotov. Běží dál a jde na hrazdu. Vypadá to, že se nebojí. Ano, přeskočil to výborně. Běží dál. Teď jde na pavoučí jámu. Musí stihnout rychle, protože má málo času. Rychle si sundává boty a skáče. Jo! Čas je 40 vteřin, lidi. Výborné! Toto byl první účastník. Jdeme na druhého. Dobrý den, tohle je další účastník. Kuba Kvapil! Běží. Skáče přes bezednou jámu. Běží dál. Skáče a běží dál. Jde na hrazdu. Kuba se nebojí. Už to minulý rok vyhrál. Ano, běží dál. A teď jde na pavoučí jámu. Má málo vteřin. A rychle běží. Skáče a rychle si sundává boty. A je to to! Ano, další soutěžící je v cíli. Uvidíme se v dalším kole. Nashledanou. No, takže tady další soutěžící, třetí soutěžící Ninja Faktor po česku je Matouš Nýkl a měl by se náhle připravit, aby jsme to stihli všechno. Takže Šimo dá už je to v pořádku. Takže 3, 2, 1, teď! Skáče přes jámu a teď skočil! Doufejme, že se nebude bát na hrazdě. Ano, hrazdu překonává bez nějakých problémů. Běží dál! Ano, jde na pavoučí stěnu. Zlava! Tak krásné, dobré čase a 36. O 1 vteřinu je rychlejší než já, ale všichni jsme postoupili do dalšího kola, takže děkujeme a zatím se s vámi loučíme a další část bude za chviličku, děkujeme, my si odpočinujeme a další část bude za chvíli.